do... Jedu, možu. Jenže víš co, oni jak jsou teplý, tak prostě to maslo jako... Se roztejká, takže to vůbec nevypadá, že to je to, víš. Víš co, pak nestrácíš telefon, je hodiny. No já jsem vypočítala, co jsem ztratila za ten rok. No to tady musí vychladnout, ty tam nemůžu na to mazat to maslo. Nevymluvuj si, Háňo. To jsem chlapa s omastkem. Dobrej. Výborný. Vaše? Já už mám. Rock. A jaký bude ten tak si chceš to je natečený vlastně. Ale nechci že jsem to ztratila. A v jakém městě jsme? Zkus hádat. Za A. Paříž. Za B. Řím. Řím. Za C. Washington. Já si myslím, že jsme ve Washingtonu. Okay. A je to hlavní město Ameriky. Děkujeme, děkujeme za informaci. Objevili něco velkého. Je tady moc pěkný. Tady Kapitol. Ne, to není on. Aha. Holky kontroluje, jestli jsou krásný na fotce. Fakt krásný, aby se jo? Mě teda z toho fotíš. Krásný jsme, ano. To není ale... do knihovny. To největší knihovny. Jdeme do knihovny. To je největší. To je největší. Světa. A čeho? Ameriky je prostě něco největší. Jdeme po Washingtonu. Na moje pentagon. To je obelisk. Jo. Ne pentagon. Verčo, zdravíme tě, teď natáčíme video. Počkej. Doufám, že budeš šťastná, nejšťastnější v životě. Máme tě rádi. Cinky. Mock. Tak Káťa a její nová zábava. Mě ty natáčíš. Pořád nestoupíší. Jo. A máš tam Moracka. Ne, protože já budu takhle fotit, ne? No to jo. Přicházíme všechno. To je fakt hustý ve Washingtonu všechno. Thank you.
On zase vloupe do cizího auta. Je tady někde? Nejmu tam vizitku. Hele, policajti. Samhle. Armádu to hrnec. Jo. Lucka je náš DJ. Já jsem DJ Večka. Já jsem supervisor. Supervisor, ano. Funguje to. A Háňa, co dělá Háňa? Háňa. Tak je za chvilku zjistím, že to byla chyba. Já rovnám jedno hubky. Děkujeme. Takže to zakončíme zase pomazánku, která bude výborná, strašně se na ní těšíme. A co dělá Verča, nic vám šunky? Já mám masný prsty, já vám to ukážu, já jsem měla tady šunky, ne, jsem česnek. Je to dělá česnek. Strašně to lepí, takhle, koukej. Okay. Yeah.